Vítáme vás u středečních novinek. Máme pro vás nálož informací, zpráv, různých postřehů a poznatků z herního světa, protože se toho vlastně docela udehrálo dost. Pečlivě. Jo, pečlivě. jsme tady vybrali to podle nás nejzajímavější, samozřejmě to do nějaký míry reflektuje to, co je už na webu, ale je tam i spousta věcí, které na webu zatím nejsou nebo nejsou, protože někdy to jsou takový jako malý srandy, který se hodí do novinkového souhrnu a nikoliv na web, ale já vás tím nebudu unavovat, pojďme rovnou na to, snad budete opět spokojení. It's bullshit. I'll tell you what time does, time reveals secrets. Začneme tím, co se objevilo už v úterý na našem webu a taky na kanále na YouTube a sice čarsým oznámením, protože populární česká adventurní série Polda se vrací s novým dílem. Vývojář Petr Svoboda a jeho kolegové oznámili nový díl a nám bylo ctí, že jsme mohli být, tak říkajíc, trošičku o toho díky rozhovoru, který jsme s Petrem Svobodou natočili a kde vlastně poprvé o té hře mluvil víc do detailu. Naposledy se mimochodem v tomhle titulu ujme hlavní role herec Luděk Sobota, představitel Pankráce, který je s tou značkou spojený neodmyslitelně od prvního dílu. Autoři se znovu obrací s žádostí o finanční pomoc na fanoušky skrze crowdfundingovou kampaň, která běží na platformě HitHit. Pokud uspějou, tak to bude už jejich třetí projekt, který vznikne za podpory komunitu. Tým má na svůj titul cíl vybrat 1 milion 88 888 korun. Ty osmičky samozřejmě odkazují ke skutečnosti, že se jedná o poldu 8. Ta kampaň se rozeběhla včera v odpoledních hodinách potrvá 45 dní. Autoři říkají, chtěli bychom stejně, jako to bylo u předchozích dvou dílů, ponechat ručně malovanou grafiku od Karla Kopice a použít stylizované a renderované postavičky. Zatím předvedli první dvě pozadí, bez postav, bez nějakých dalších věcí. Na bližší pohled na hru si musíme ještě počkat. Už alespoň v hrubých obrysech, ale víme, o čem ta novinka bude. Petr Svoboda říká, chtěli jsme opustit svět celebrit a dát zase klasickou adventurní pán, tračku bude na začátku hry tentokrát unesen ze své rodné vesničky v Lupanech, a po jeho stopách se vydá Monika, kterou můžete znát už z předchozího dílu na tenhle ten úkol, ale nakonec nezůstane sama, protože se k ní připojí ještě jedna úplně nová postava. Její identitu zatím vývojáři záměrně tají, i když teda. V tom našem rozhovoru je tak jako naznačeno. Tak, trošku. Tak. Můžete se podívat na rozhovor, prostě. No? Celkem v Poldovi 8. Vystřídáme tři hratelní postavy, Pankráce, Zamotnýho Moniku a právě tohodle toho Nováčka či Novicku. Nevíme, nevíme. Ve hře budeme opět používat cestování časem tak, a tak se společně podíváme do několika koutů naší historie. Chtěli bychom hru opět okořenit několika akčními mezihrami, říká Petr Svoboda. Autoři by rádi nabídli zhruba stejnou dílku, jako měl Polda 7, to znamená nějakých 12 hodin podle odhadu vývojářů. K dubbingu se pochopitelně připojí už tradičně řada známých českých herců, jak to mají fanoušci této série rádi. Vrátí se pochopitelně ty nejoblíbenější hlasy z dílů, ale jak už bylo řečeno na samém začátku týdne novinky, pro Luďka sobotu půjde o posledního poldu. Petr Svoboda nechce pan Krát se přeobstacovat, říká, několikrát jsme s ním o tom mluvili, nejen při této tý příležitosti, nechce pro něj hledat jinýho herce, ani imitátora, nepovažuje to za důstojný, že by se to prostě vlastně ani neslušelo, nebo tak to minimálně cítí, jak ale už několikrát v minulosti Petr Svoboda zmínil, tak další velkou hru by Luděk sobota nezvládl a tak by ta osmička měla fungovat jako nějaký symbolický předání pochodně nový generaci. Polda 8 bude vlastně takové rozloučení s postavou pankráce, říká Petr Svoboda. A dovolte mi jenom, abych do toho v krátkosti vstoupil a reagoval na něco, co se objevilo, myslím, na našem kanálu. Já vím, že to určitě nebylo myšlený špatně, ale že z toho rozhovoru se někomu zdálo, jako by jsme snad my nebo autoři Luďka Sobotu, tak říkají, pohřbívali a prostě, že přece není ještě tak starý já jako vůbec jako nemám právo mluvit o tom, v jaký kondici je Luděk Sobota. Chci jenom říct, uh, Petr Svoboda s ním pracuje dlouhý roky. A když říká, že mu říká Luděk Sobota, že už se prostě na dubbing necítí, každý se cítíme jinak, jako v, v, a třeba můžeme být stejně staří, nebo ne, že bychom jasný. by byli staří jako Luděk Sobota, tam ještě nejsme, ale chci říct, že prostě můžete znát někoho, kdo je starý jako Luděk Sobota a může být super aktivní a prostě pracuje a někdo může být mladší než Luděk Sobota a už se třeba prostě na tu jasný. práci necítí. A tak to chci jenom jako říct, že určitě nejde ze strany vyvářů o nějakou jako neomalenost, že bychom chtěli naznačit, že už to jako nezvládne, že na to nemá, že by ho chtěli odepsat. Právě naopak, jo? protože tak to trochu jako z toho komentáře vyznívalo, nemyslím myslím, z komentáře že... vývojářů, a, ale z komentáře, co jsem viděl na internetu. A myslím, že jako vývářům velmi záleželo na tom, aby jako vždycky mohli spolupracovat, nebo co nejvíce s Lučkem Sobotou. Já myslím, že jako odhlídnuli prostě od nějaké jako osobní roviny, tak prostě pro Juáře, Poldy, pro Petra Svobodu a další je jako naopak tahle situace jako to těžké, to čemu by se oni rádi vyhnuli Jasně, právě. ve všech směrech. V jejich, jo? V jejich zájmu je jako pokračovat, spolu s Pankrácem a tak, tak dále. Že to je pro ně složitá, těžká věc a kdyby to fakt jako šlo, tak, uh, tak by spolupracovali nepochybně přesný. dál, ale jak tady Petr říkal, že prostě uh, Luděk sobota prostě chvíli natáčí a pak prostě jednoduše on sám řekne, že je unavený. A padlo i v tom rozhovoru, že vlastně. Uh, Uh, Luděk Sobota bude ve studiu u příležitosti vlastně dotáček uh, nebo spíš natáčení dabingu pro tu uh, speciální epizodu, uh, která ještě vzniká k remasteru Poldu mm -hmm. dvojky, a že u té příležitosti, že se to ještě snažili zoptimalizovat a spojit tímhle s tím způsobem, aby tady daboval i uh, tu část pro poldu 8. Takže jako já jsem komentář udělal taky a přesně jak to Jirka říká. Já navážu ještě tam, kde jsem přestal, jak mi zaznělo na začátku, tedy autoři chtějí vybrat alespoň 1 88 888 korun. Pokud se to nepovede, mm -hmm. tak Petr voda říká, že to pokračování určitě nevznikne, jestli se to povede nebo nepovede, s tím už si možná nemusíme v tuhle chvíli lámat hlavu, protože od spuštění té kampaně ještě neuplynulo asi ani 24 hodin v době, kdy my natáčíme, tak už se tomu cíli autoři blíží v době, kdy vy sledujete tenhle novinkový souhorn, kterou musím říct, pravděpodobně ta kampaň už bude jako úspěšná, nebude bude mít splněný tenhle ten základní cíl. Výváři mají ale nad rámec toho základního cíle připravený taky extra obsah, pokud by se povedlo Překonat tu cílovou částku, a k tomu autoři říkají: Pokud se nám povede vybrat 1 288 880 korun, chtěli bychom vytvořit malou adventuru o zhruba pěti až sedmi pozadích, o tom, co se stalo s pankrácem poté, co se usídlil v Egyptě. Bylo by to podle nich takový malý ohlídnutí za tím, co se stalo mezi poldou 5 a 6, trochu v duchu toho, o čem ty si mluvil ve vztahu teda k jinému dílu. Ano, a zjistili bychom, jak se pankrác, co by staroegyptský faraon, vrátil zpátky do našich časů. Mimochodem, všiml jsem si, že než se ta informace rozšířila o tom, že tam tenhle potenciální bonus je, tak se na to zase v souvislosti s tou kampaní někdo ptal, ale co tohle nemělo by se to konečně vyřešit. Tak konečně, to právě jako k tomu se schyluje, k tomu tým říká, rozhodli jsme se právě pro tento příběh, jelikož víme, že vás tato otázka trápí a dost často se na to ptáte. Chtěli jsme vám tedy udělat radost a po odkrytý tajemství, které Pankrát skrývá, je hodně temné ale i tak bychom vám ho chtěli prozradit. Tenhle ten bonus, pokud se zaplatí, by ale autoři si přáli vydat ještě před samotným Poldou 8, takže tentokrát by to bylo naopak, no, opak, že musím. ne bonus dodatečně, ale před plnou hrou. Pokud to všechno klapne, tak výváři plánují, že by Polda 8 mohl vyjít na konci roku 2026. S tou kampaní samozřejmě jsou spojeny už tradičně nějaký odměny. Podpořit výváře můžete a jejich projekt částkou už od 99 korun, ale tady vás výměnou bude hrát jenom dobrý pocit. Odměny v pravém slova smyslu začínají od částky 199 korun no a postupně mezi nimi najdete, já to nebudu jako stotožňovat s jednotlivými částkami, protože je toho opravdu hodně, karty, přívěšky na klíče, podložky pod myš, nášivky, trička, figurku, knížku, big box se hrou, limitovanou edici hry, ale i třeba velký sošky. Fanoušci se můžou opět podílet na dabingu, dorazit na party s dabérama, anebo mít třeba dokonce ve hře vlastní postavu. Podrobně už můžete ty odměny proskoumat v té kampani na hit-hitu. Jako první, hra zamíří na PC a Macy, později by měla vyjít taky na mobilech, o konzolích v tuto chvíli výváři konkrétně nic neuvažují. Víc o Poldovi 8, další podrobnosti o možné budoucnosti celý téhle série, ale i třeba dalších plánech autorů najdete v našem aktuálním rozhovoru s Petrem Svobodou. Další zpráva bude taky taková lokální, když s mezinárodním přesahem, řekněme. Jsou to přibližně na měsíce, kdy společnost Take Two oznámila, že ve studiu Hangar 13 a konkrétně v český pobočce Hangar 13 vzniká další díl tenisové série Top Spin, který tady má navázat na tu zatím poslední Čtyřku z roku 2011. Bylo to oznámené u příležitosti probíhajícího Australian Open 2024. Nicméně oficiálně jsme se dozvěděli jenom tuhle informaci, že ta hra vzniká a že na ní pracují vývojáři z Česka. Teď ale konečně přichází to oficiální představení té hry, řekněme, formou traileru, screenshotů, ale dozvěděli jsme se i datum vydání, který už klepe na dveře doslova a logicky vzhledem k tomu, že to datum je známý, tak známe, respektive tak se spustili i předobjednávky. Já tím začnu. čekat už nebudete muset příliš dlouho, bude to nějaký měsíc a fousek, protože Top Spin 2K25, jak se bude tenhle díl jmenovat, tak ten dorazí 26. dubna letošního roku logicky na PC, P4, PS5, Xbox Series a Xbox One. To jsou ty cílové platformy. Co se týče náplně nebo obsahu té hry jako takový, tak vlastně na obale té hry nebo na obálce té hry jsou dva legendární tenisté, respektive tenista a tenistka, Roger Federer a Serena, uh, Serena Williams, uh, takže ty samozřejmě jsou mezi těma hratelnýma uh, tenistama, ale já se k tomu ještě dostanu, uh, protože to nebudou samozřejmě jenom oni, za uh, kterými si budete moci zahrát. Uh, co se týče turnajů nebo míst, kam budete moci zavítat v rámci těch jednotlivých, uh, jednotlivých částí toho tenisového roku, tak uh, vás čekají samozřejmě Grand Slamy, uh, konkrétně Wimbledon, Roland Garros, US Open a Australian Open, ale taky různý turnaje, samozřejmě turnaje uh, Innolvels, uh, Lakhamagika, uh, Pala Alpitur, uh, Foro Italico a další, takže uh, budete mít celkem pestrou nabídku. K těm tenistům, uh, tak Roger Federer a Serena Williams uh, tedy vedou jakoby celý ten, celou tu soupisku, ale uh, Carlos Alcaraz, uh, Iga Sviatek, uh, Frances Tiafo, Andrea Gesy a další. Uh, zatím nebyly vymenováni další, ale uh, celkově bych to měl být 24 uh, hratelných tenistů, s tím, že tam je ještě 25. Uh, ten uh, na vás bude čekat v Top Spin Academy, uh, v té části, ve které tedy můžete vylepšovat svůj vlastní skill a drill Vás tam nebude nikdo jiný než John McEnroe. Takže to je taky celkem pěkná nabídka. Já bych řekl, že určitě. Kromě kariéry, kterou budete moci hrát, samozřejmě, tak se budete moci pustit taky do režimu My Player, což je lákavý právě z toho ohledu, že si budete moci vytvořit vlastního tenistu a vyrazit tedy na World Tour, anebo tu fiktivní 2K Tour postavenou podle toho, jak si ji postavíte vy. Zároveň samozřejmě v ní budete měřit cíly i proti ostatním hráčům v rámci multiplayeru. Chybět nebude cross-platform, takže v tomhle určitě otevření dveře všem možným uh, možnostem tohohle z toho hraní. Uh, no a to je ale vlastně v zásadě, jo, to je v zásadě všechno, co teď v tuhle chvíli víme. Uh, mrkněte se na ten trailer. Mm, já vlastně jako nechci teď se úplně pouštět do nějakého hodnocení té hry nebo grafiky těch tenisových her se teď v posledních dnech doslova skoro až hodinách sešlo v rámci nějakých ukázek a prezentací hned několik. Ještě jedno bude v tomhle soufam. Ještě jeden bude a ještě nějaký pak prostě náznaky a tak dál. Takže Uh, nechci to úplně jako nějak jako zatím hodnotit a posuzovat, ale nutno říct, že třeba po té jako grafické stránce zatím se ta hra neprezentuje nějak skvostně, nutno říct, tak uvidíme, kam se to dotáhne tou hratelností, případně tou herní nabídkou, tak jak tedy bude ještě dál v tom nadcházejícím měsíci představovaná. Celkově jsem ale samozřejmě rád, že tato ta série, která teda jako patří k těm velice slavným, že se po těch dlouhých, dlouhých letech hmm. zase vrátí. Jsem samozřejmě rád, že na ní se pracuje i tady v Česku, tak, tak to bude dobrý. Já tomu držím palce. Dobrá, pojďme na další novinku a teď je to oznámení. Promiň, ještě do toho skáču, no. nestandardně ti do toho skáču, já jsem zapomněl na poslední Z režii, věc. pokyn, ano. Omlouvám se, Top Spin 2K25 bude mít český titulky, českou lokalizaci formu. To je pravda. Titulku, nechtěl jsem to zapomenout, ale měl jsem tady úplně na konci a nedočet jsem se. To, je to, pravda, to je pravda. Tak pojďme na to oznámení, je to novinka v pravém slova smyslu, úplně čerstvá věc, o který jsme dosud nemluvili a neslyšeli, protože byla právě oznámená. Polský studio Critical Hit Games láká na novou, podle mě potenciálně velice zajímavou Hru. Je to titul, který se jmenuje Nobody Wants to Die. A vypravíme se v něm do dystopického New Yorku do budoucnosti v roce 2329. Podle autorů se jedná o interaktivní neonárový příběh, ve kterém se chopíme detektiva, který má riskovat všechno v honbě za nebezpečným sériovým vrahem. Hlavním hrdinou je James Cara, jeho pomocnicí pak Sarah Kay. Společně musí přijít na to, kdo jde po elitách města, kdo jim jde po krku a co ve skutečnosti ty elity, tyhle ty občané skrývají. Technologie v budoucnosti, a to je samozřejmě ta zajímavá premisa, kromě třeba stylizace, ale k tomu se ještě dostanu, dospěla do bodu podle autorů, kdy lidi můžou být v podstatě nesmrtelný vědomí, může být uložený v paměťových bankách, případně přenesený z jednoho těla do druhého, pokud si to ovšem, tenhle ten luxus, můžete dovolit formou předplatného. Ano, ty předplatné ty nás prostě jednou zničí Uvidíte, že bude hůř než prostě předplatný Netflixu nebo konzole nebo Vortexu. Prostě můžeme si předplácet i život, tak říkajíc. No. A tam ještě nejsme, takže... Tam zatím nejsme. Tak ty ostatní věci. Mohli byste namítnout, že tohleto téma, to přece už jsme někde viděli, slyšeli, četli, určitě není to nějaký jako vynález autorů, ale myslím si, že pořád téma velmi jako atraktivní, jo, že není no úplně vlastně. vyčerpaný. Na místě činu máme podle autorů vyšetřovat za pomocí nějakých pokročilých technologií, abychom zrekonstruovali události, které vedly až k vraždě, protože umírat se sice nemá, ale zjevně se tam umírat bude, a aby jsme odhalili stopy, které mají směřovat k nějaký děsivý pravdě. Autoři slibují pohlcující a skutečně smysluplný příběh, který bude zkoumat nebezpečný, nebezpečný nesmrtelnosti. V tomto světě totiž podle vývářů může být smrt jen vzdálenou vzpomínkou a věčný život je na dosah. Zase, pokud na to vše máte dost tučnou portmonku, dejme tomu. hru Unreal Engine 5, výváře mluví o snaze přinést opravdu fotorealistickou grafiku. Určitě se v detailu nad rámec tohoto souhrnu podívejte na screenshoty, na trailer, pěkně se zvukem, ve vysokém rozlišení, protože ten titul vypadá opravdu moc pěkně po technické stránce, ale i zejména ve smyslu té stylizace. Vřele vám to doporučuji, velice mě to zaujalo. Podle studia půjde jinak o inovativní zážitek, inspirovaný filmem, který má nabídnou cinematickou kvalitu, ale víc toho bohužel v chvíli tým prozradit nechce. Hru od Critical Hit Games vydá Playon, vyjde na PC, PlayStation 5, Xbox Series a dočkat se jí máme, navzdory tomu, že byla právě oznámená, ještě letos. Tak uvidíme. Já si určitě tenhle ten titul dávám do nějakého seznamu přání a zůstane v mém hledáčku, že jsem na to moc vědavý. No, já na zase vezmu zpátky do Česka a vlastně paradoxně zase k nějaký kampani, tentokrát ke crowdfundingovým crowdfundingové kampani, o které jsme vás informovali dřív, a je to kampaň na remasterovanou hudbu z posla smrti a dalších her od Future Games. Zdeněk Hope, tedy autor té hudby a teď tedy i iniciátor celé téhle kampaně a toho remástru té hudby, tak teď už může být potěšen, protože tu kampaň se podařilo splnit a to už jako skoro, skoro dvojnásobně, vlastně ne, už víc než dvojnásobně, na to koukám. On původně chtěl 70 tisíc korun na to, aby tedy mohl tu hudbu znovu zkompilovat, dát ji dohromady, vytvořit prostě ten balík remástrovaných skladeb a chtěl 70 tisíc, z čehož už v tuhle chvíli je 183 311 korun a dál to roste. Navíc to ještě má potenciál růst dál, protože do konce té kampaně zbývá 21 dní. Já jenom připomínám, že to není pouze hudba remasterovaná, kterou lze získat v rámci těch odměn, které tam jsou vypsané, jako u každý jiný crowdfundingový kampani. Je tam možnost získat třeba i dřív nějaký nepublikovaný materiály v podobě nějakých artworků a prostě věci, které se týkaly posla smrti, ale i těch dalších titulů. Ten důvod, proč teď o tom tady mluvíme, není jenom ten úspěch samotný, když i ten je samozřejmě skvělý, ale uh, Zdeněk Hope potvrdil, že na četné žádosti uh, hráčů nebo fanoušků tak, uh, že vznikne i uh, vinyl, tedy gramofonová deska uh, s remasterovanou hudbou, tady teda speciálně jenom z Posla smrti, uh, z her mm -hmm. z Posla smrti, tam už nebudou ty uh, jiné uh, skladby z těch jiných titulů, uh, nebude to součástí té kampaně, to je důležitý říct, uh, bude to dispozici zvlášť, a skrz tu gramofonovou desku vinyl se právě i posel smrti zařadí po bok jiných slavných českých her nebo sérií, který se už tohodle z toho uh, zpracování hudby uh, respektive spíš toho nosiče, na který se ta hudba uh, umístí, dočkali jako třeba Kingdom Come Mafia 3 nebo třeba uh, jako se dočkali hry od uh, Amanity. No a pak uh, se taky soundtrack dostane na kazetu a tím myslím na audiokazetu, uh, klasickou malou audiokazetu, uh, která pro nás je prostě nás. je pro nás prostě symbolem toho, na čem se jako zachovávala hudba. Víte, to, se ty desky, jo, teď se vrátili ty desky a teď se prostě jo, ale, mám ale je to fajn, jako Hele, to podí, já mám doma asi tři Volkmeny, jo, protože jak mám, nic nevyhazuju, takže já jsem připravený. Já mám dva Volkmeny, jeden, jeden Discman, a našel bych určitě i jako kazeták nějaký. Uh, takže bude na kazetě a to už ale bude součástí uh, té kampaně. Přibude to tam jako další, další jako bonus, takže je možný ho získat. Uh, tady bude hudba z posla smrti a ve zbývajících minutách na té 90-minutové kazetě budou i další vybraný skladby těch jiných titulů. Čili se můžete těšit a můžu vás to přilákat jako nějaký další bonus. No a co je ještě důležité říct, těch 183 311 korun v tuhle chvíli možná už víc, a to číslo se furt hejbe, tak je zároveň i důkazem pro Zdeníka Houba, že je zájem o posla smrti mm -hmm. a on tímhle s tím, já snad ani nechci říct, jako úplně nutně podmiňoval, ale minimálně jako říkal, že když ten úspěch bude, tak bude odhodlanější k tomu pustit se případně do iniciace prací na další hře ze série Posel smrti. O tom jsme nás taky informovali. Ta hra by měla mít podtitul Pouto krve. Samozřejmě není představená, přijde jako další projekt, ale teď už je skoro zřejmé, že přijde, protože hmm. myslím, že tenhle ten zájem je celkem jako hmatatelný, zřetelný a snad tedy i hráči se dočkají něčeho. Dobrá, tak pojďme na další novinku a to je další důkaz, kolik se toho tady děje. protože jsme tady měli poldu, měli jsme tady topspin samozřejmě s významnou českou stopou, teďka to byl posel smrti a teďka Grey Zone Warfare, protože vývojáři z brněnského studia Madfinger Games dál usilovně pracují na této tý svý akci. Na Vortexu jsme ji opakovaně představovali textem i videem, to podstatný určitě víte, takže jenom připomenu, že se jedná o taktickou FPS s velkým důrazem na realismus, která nás vezme do jihovýchodní Asie. Je to projekt, který působí velice Ambiciozně. No a teďka vývojáři prostřednictvím magazínu IGN zveřejnili nový 23 minut dlouhý gameplay video, na který byste se určitě měli podívat, pokud je vám tohle téma blízký a pokud vás hra zajímá. A jestli jste navíc zastánci toho, že syrový nepostříhaný záběry vám toho řeknou nejvíc, tak tady si určitě přijdete na svý, protože výváři nic se nesnaží schovávat a prezentují prostě hru takovou, jaká skutečně je. Ten projekt samotný, tak ten bude debitovat v Early Accessu ještě leto z Vydání se podle všech nejrůznějších náznaků zdá se doufejme blíží. Autoři budou postupně pochopitelně v rámci Early Accessu přidávat další obsah, včetně zbraní, vybavení, misí, jak byste očekávali. Tento ten proces může ale trvat až několik let. Už při vydání v programu předběžního přístupu, ale Grey Zone Warfare nabídne mapu o rozleze 42 km čtverečních, stovky nepřátel, které budou ovládaný umělou inteligencí, taky. Prim má hrát realistická simulace, autentická střelba, funkční balist autentický zranění nebo inovativní systém léčení, říkají vývojáři. Na výběr bude už na začátku 150 questů, zbraně bude možný významně modifikovat opět s velkým důrazem na autenticitu jednotlivých prvků. Samozřejmostí je tvorba, úprava vlastní postavy. V Early Accessu bude titul levnější, po vydání plné verze v budoucnu se jeho cena může zvýšit, říkají už teďka transparentně vývojáři. Hru pohání Unreal Engine 5 a pokud se vám tenhle projekt líbí nebo vás prostě zajímá, vzbudil vaší zvědavost, tak vám nám sledovat ho například na oficiálním webu, kde se autoři prostřednictvím deníčků dělí o nějaké další podrobnosti. Další zpráva se už netýká nějakého českého projektu, týká se společnosti Saber Interactive a těch spekulací, které na konci února přinesl Jason Schreier a v rámci nich tvrdil, že se Saber Interactive má oddělit od skupiny Embracer Group, jinými slovy, že pravděpodobně získal nový majitele a že se tedy bude loučit s Embracerem a pomůže tak vlastně svým odchodem Embraceru k umoření toho velkého dluhu, který Embracer má vůči svým věřitelům. Jestli se tak skutečně v Sabru a Embraceu děje nebo ne, to jsme se od té doby nedozvěděli. Oficiální zpráva žádná nepřišla, žádný oznámení obchodu, žádný komentář k tomu, uh, zda ta částka souhlasí nebo nesouhlasí, protože Jason Scher říkal, že uh, by ta transakce měla mít hodnotu až 500 milionů dolarů. To nevíme, ale teď přichází takový, už řekněme, jako polooficiální náznak toho, že se skutečně něco v té struktuře vlastnický uh, děje, protože uživatel Twitteru Lukas, vystupující pod přezdívkou Lee Jones, John si všimnul úpravy loga společnosti Saber Interactive na oficiálním webu. Oficiálním webu protýkám. Ještě nedávno nedávna tam pod tím logem byl nápis An Embracer Group Company, prostě společnost patřící Embracer Group a to už tam teďka není. To už tam prostě zmizelo. Už je tam pouze logo Sabru a vlastně zmizelo to i z takového malého uh, profilu, nebo z takového z takové sekce About, kde taky bylo prostě napsáno, že uh, Sabre je součástí operační skupiny Embracer Group a to už tam opět není. Mm. Ten text se trochu změnil. Takže se dá usuzovat, že možná už na pozadí ten celý obchod proběhnul a že teď už opravdu stojíme na prahu toho uh, velkého očekávání, že dostaneme tu oficiální zprávu a že se ty věci, které Jason Schneider před měsícem říkal, že se, že se potvrdí. Takže uh, stačí pouze počkat si myslím v tomto případě. Dobrá, pojďme na další novinku. I v tomto případě se jedná o čerství oznámení, nicméně tohle je značka, kterou znát bude. To není to úplná novinka v pravém slova smyslu, protože britský studio Frontier Developments oznámilo, že chystá F1 Manager 2000. 24. Jedná se už o třetí ročník z této série. Byť předchozím dvěma se nakonec nedařilo tak dobře, jak si autoři určitě představovali při získání licence, to ani nespekuluju. Oni ostatně se netajili tím, že výsledky prodejní zůstaly za očekáváním. Základní primus premisu toho titulu ale neměnili, ta zůstává pochopitelně stejná. Samozřejmostí jsou aktualizované soupisky a další úpravy, které vychází z dění ve skutečné formuly. 1. Upravený byl například formát sprintu. Opět je naším úkolem dovíst svůj tým k vítězství, ale tady přece jenom najdeme letos jednu důležitou novinku, která by potenciálně mohla k projektu přilákat nějaký nový fanoušky, nebo fanoušky, kteří si třeba mysleli, že na tou hrou už zlomili vás, třeba už po další nebo těch předchozích dílech neměli v plánu Hul. další. Pardon. No, já tím zlomili hůl. Zlomili vás, no, jsem to vymyslel. Teďka to je nový, to se říká. Komu to přišlo nápadný, tak neumí češtinu 2.0. Ano, zlomi, zlomili, zlomili, hůl. Zlomili hůl, zlomili vás. <laughs> to je prostě, to je prostě ještě definitivnější verze. To je prostě, když hůl nestačí, to nejdřív zlovíš hůl, mají tak přerazíčí přes kolem zahodíš a, Ale pak je... říkáš, mě to nestačí, prostě já jsem nezpokojený s tou hrou. Prostě, tak nežití na nad tou hrou. Prostě. Nebo cizí vás. A nebo to cizí. Ani zloví, prostě. Dobře. No, jo? No, jo, no vidíte, no tak. A zkrátka, je to prostě jedna novinka, která by někoho mohla potenciálně přilákat, protože teda e, vy si vůbec poprvé můžete vedle existujících stájí vytvořit svoji vlastní. Se svým týmem se pak postavíte těm zavedeným soupeřům, autoři lákají, že můžete navrhnout svoji vlastní identitu, zvolíte týmové barvy, logo, styl kombiné, všechno budete prostě módní návrhář. No, žluto-modrá, to. Žluto -modrá, to to by se ujalo. A pak samozřejmě přijde na řadu všechno to ostatní, neříkám rutina, ale nutnost i hledat zaměstnance, najít sponzory. Frontier slibují novej komplexní systém mentality a dynamického vyjednávání smluv. Máme se víc zaměřit na jezdce, jejich rozvoj a vylepšená umělá inteligence těch konkurenčních stájí před nás pro změnu má postavit hrozbu v podobě přetahování odborníků a pilotů. Tak jako ve skutečnosti budeme muset zabojovat, bude tady prostě větší konkurence, budou se nám snažit sebrat ty naše experty, takže to možná najednou nebude taková legrace, jako se to zdá z pohodlí učili, když to člověk jenom tak jako kibicuje. Závodníci se mají líp chovat na trati, budeme mít k dispozici taky nové dynamický kamery, jejichž prostřednictvím můžeme ten závod sledovat a celá simulace má díky tomu působit uvěřitelnějším dojmem, říkají minimálně vývojáři. Jinak ovšem, zatím studio dalšíma detailama šetří, v zásadě při představení opakuje Frontier spíš věci, které známe z těch minulých dílů, opět tam prostě zazní jako Popis toho základního konceptu. Namátkou tým třeba láká na to, že opět bude možný přepsat historii v režimu race replay, tak jako posledně. To znamená možnost zasáhnout do nějakých specifických závodů, situací, které se v průběhu skutečné sezóny staly a vy můžete změnit jejich průběh a vyústění. F1 Manager 2024 míří na PC, P4, P5, Xbox One a Xbox Series. Vít má letos v létě, neznáme zatím přesný termín. Tento titul se bude prodávat za 35 eur a víc pod se máme o tomhle dalším ročníku dovědět v nadcházející epizodě Frontier Unlocked, což je pořád, který poběží na YouTubeu a na Twitchi ve středu 27. března. Další zpráva bude taková trochu bolestivá, ale možná ne úplně definitivně bolestivá, když na tím tak posledních dnech přemýšlím. Ale začnu od začátku. Před Vánoci jsme byli svědky takového toho obrovského úniku informací a dat z Insomnia Games. Unikly názvy budoucích titulů, termíny jejich vydání, samozřejmě velká část těch úniků se točila kolem hry Wolverine, unikla i nějaká hratelná verze Wolverina, prostě opravdu jako velká, velká věc, nepříjemná, i tak, jak to z Insomnia Games pak popisovali. Nicméně mezi těma zmíněnýma různýma titulama a projektama, které v nějak vznikají, zaznělo i to, že vzniká nějaká, nebo vznikala možná nějaká multiplayerová hra Spider-Man The Great Web. V té době, kdy se o tom mluvilo poprvé před těma Vánocema, tak myslím, že venku byly nějaký dva malé obrázky z toho a nějaký popis toho, že to prostě má být asi čtyřčlená multiplayerová prostě věc, týmovka, prostě nějaká záležitost zasazená samozřejmě do New Yorku a opletená celou tou licencí Spidermana. V té době ale vlastně se nebylo vůbec nic, až teď, v těchto dnech doslova, uh, už jsou venku dokonce dvě videa. My vám je tady neukážem, ačkoliv teda Sony uh, se k ním staví dost benevolentně a pořád na původních zdrojích uh, jsou k dispozici. Taky jsem překvapen. Takže jako odnikud to uh, příliš nemizí. A ty dvě videa jsou takový trochu jako zarážející. Zarážející v tom smyslu, že ukazujou jednak trailer hry Spider-Man The Great Web a pak zároveň i gameplay trailer hry Spider-Man The Great Web. To je úplně čerstvá věc, která se objevila dneska. Ty videa nejsou žádný rozpracovaný videa s nějakýma provizorníma asetama a podobně. Ne, to jsou videa, které vypadají jako trailery. Jako kdybyste viděli na YouTube, na oficiálních kanálech prostě Sony, PlayStationu a koukali se na ně, tak jak teď vypadají, tak by vám nepřišlo nic divného. My voiceover, Over, který obsadal Juri Loventál, což je daber Petra Parkera v Spider-Manovi od games a prostě jsou to začištěný trailery uh, ukazující prostě nějaké části uh, té hry jako jako takový, takže uh, to je zarážející zarážející z toho uh, ohledu, že my tady mluvíme o tom, že ta hra je pravděpodobně zrušená, ale Uh, ty domněnky, nebo ta úvaha, že Great web nevzniká, už se na něm nepracuje. Vycházeli víceméně jenom z toho, že se tenhle titul a název tohoto titulu neobjevoval pak v těch dalších uniklých dokumentech, který se právě týkali nějakého budoucího vydávání nějakých titulů. Ale zase jako z druhé strany, a tady už jsem trochu na pochybách, právě vzhledem ke kvalitě těch trailerů a uh, dejme tomu i stavu hry, ve kterých uh, se uh, Great web na uh, nebo stavu, ve kterém se Great web nachází, tak uh, je nutný říct, že. Spider-Man 2 má dostat nějaký multiplayer, to víme, a tohle by bylo úplně přesně ono. Pokud by to ani nebyla třeba samostatná hra, tak by to mohl být perfektní mod. Co se týče obsahu těch videí, na který se teda můžete podívat na to první z prokliku u nás na webu. To druhý to jsme ještě nestihli zapracovat do našeho servisu novinek na webu, tak to první video ukazuje tedy pohled na New York a v něm pohyb pěti Spidermanů, ne čtyř, ale pěti Spidermanů. Takže by to měla být tedy asi pravděpodobně hra pro pět lidí. Samozřejmě, ten ta náplň té hry bude, nebo by měla byla být podobná jako u Spidermana a Spidermana dvojky. Jednoduše bojujete v ulicích New Yorku, potíráte zločin na takových těch jako obvyklých misích, ale samozřejmě stojí proti vám i větší záporáci. Tady podle toho traileru by to měla být tedy opět ta skupina Sinister Six ve složení Dr. Octopus, Vulture, Sandman, Electro, Mysterio a Craven. Uh, to jsou výjmenovaní prostě záporáci a i v tom novém traileru ukázaný jejich nějaký uh, medailonky nebo jejich minimálně nějaký podobizny, takže to by mělo být jako celkem jasný a uh, ten, ten, ta, ta náplň té hratelnosti bytě podobná jako v té základní hře a vlastně má hodně blízko i třeba k té spolupráci dvou Spider-Manů ve dvojice, tak samozřejmě měla úplně jinou dynamiku, protože prostě pět lidí ovládá pět postav a můžou bojovat společně, využívat nějaký komba, je to v těch záběrech celkem, celkem jasně vidět. Oficiálně to ale neexistuje. Nic z toho si oficiálně vyzkoušet nemáme a nemůžeme, protože nikdo ze Sony ani z Insomnia Games tohle nekomentoval. A je teď pouze otázkou, jestli opravdu je to něco zrušeného a sleduji tady jenom nějaký uh, prostě pohrobek jo, něčeho, co mohlo být, anebo je to prostě něco, co vzniká a třeba to dorazí do toho Spider-Man 2. -ky. Pokud by to bylo zrušený, byl bych překvapený a zároveň trochu smutný, protože mi to přijde jako docela zajímavý koncept. Hmm. Lákavý koncept. Pro mě osobně lákavější než třeba Suicide Squad. A je ještě takový zarážející, že to je v rychlém sledu za sebou potenciálně druhá zrušená zajímavá hra po Star Wars s Mandalorianem nebo té hře hmm. Mandalorian, která měla vznikat v Respawnu a měla být zrušená, byť o ní se taky oficiálně nemluví, tak i ta z toho popisu působila slibně. Hmm. Takže snad, snad třeba se k tomu nějak dostaneme a snad to mrtvý úplně není. Já tady mám ještě jeden tenis. Po top spinu se podíváme okay. na tiebreak, aby jsme doložili skutečně, že to vypadá, že tenisové hry jsou zase poslední dobou nějak v kurzu. Tohle je titul od studia Big End a společnosti Nakon. Tato hra se tenhle týden dočkala nového updateu a její autoři lákají na vylepšenou hratelnost, úplně nový obsah, protože tiebreak je k dispozici na PC už od ledna v Early Accessu. Všechny ty novinky představuje černý video, ale my se samozřejmě na ně alespoň telegraficky podíváme taky a vyjmenujeme se tady to nejzákladnější. Na první pohled by vás určitě v nabídce mělo zaujmout osm nových hráčů a hráček. Zdejší soupisku rozšiřujou Stan Vavrinka, Beatrice Hadat Majová, Koko Gaufová, Amanda Anisimová, Caroline Garciová, Benoit Paré, Kasper Rad a Ben Shelton. V akademii je možný vytvořit si úplně novýho tenistu. Akademie je prostě název, v nějakém editoru si vytvoříte svého vlastního svěřence, ale můžete na tom stejném místě tvořit taky vlastní loga a pak ten obsah sdílet s komunitou novinkou. Jsou taky online custom zápasy a vylepšila se podle autou rovněž fyzika a hratelnost celkově. Tvorba toho vlastního hráče samozřejmě obnáší nejen vybrat jeho identitu a vzhled, ale zvolit si musíte taky oblečení, vybavení, styl hry, fyzické atributy, schopnosti, možná i nějaký slabý stránky. Studio láká na bohatý možnosti úprav a v tomhle bodě zdá se, by mohli skutečně autoři vycházet z vlastních zkušeností a vlastních starších tenisových her. Konec konců jsou to stejní výváři, kteří dali světu jinou tenisovou hru, v ní jsme tady svedli tu slavnou bitvu a už tehdy jsme si mohli vytvořit sami vlastně. sebe, doslova. Vlastní loga pak můžete tvořit nejenom s pomocí těch in-game nástrojů a in-game editorů, ale importovat taky obrázek ve formátu SVG a z něj samozřejmě pak vít při té další práci. Podle týmu se vylepšil taky pohyb hráče přímo na kurtu, rychlej běh a úkroky mají teďka být přirozenější, přechody mezi animacemi zase plynulejší, líp to navazovat, líp podle autorů působí taky zrychlování a naopak zpomalování při tom pohybu. Upgrade měla projít fyzika míčku a konkrétně třeba při servisu má jeho rychlost působit přirozenějším dojmem. Vylepšený byly nějaký in-game typy a tool typy a taky práce s kamerou. Fanoušci se mají dál podílet na dalším vývoji. Autoři hráčům už teďka děkují za tu dosavadní zpětnou vazbu. Mají jim to pomáhat nakonec, jak věří, vytvořit tu nejautentičtější tenisovou hru vůbec. Tady je zjevný, jakože výváři jsou si vědomí té vzájemné konkurence. Jo? Já Jasně. dokonce to nenadálí vydání, takový, jako mi přišlo až o tiebreaku tehdy na začátku roku v tom early accessu, mm. který mě mě překvapilo, mluvili jsme o tom, yeah. že to bylo takový skoro přisuzů tomu, jestli náhodou už za si nevěděli, že se nebo ne, nezaslechli, že se blíží to představení toho top spinu, jestli to jako i kvůli tomu neurychlilo. No a pokud je o ten Early Access, tak ten je k dispozici jenom na PC, ale v budoucnu raz zamíří jaky na P4, PS5, Xbox One, Xbox Series i Nintendo Switch. Víc informací najdete kromě oficiálního webu v našem archivu, několikrát jsme o té hře psali. Další zpráva se týká Cyberpunku 2077, týká se informace, že vývojáři CD Projektu pravděpodobně už teda jako definitivně ukončili podporu této hry, ale vlastně možná ne tak úplně. Jak to teď máme vzít, to naznačuje rozhovor s game direktorem Gabem Amantangelem, který vedl novinář Steven Totilo pro svůj blog Game File. Povídali si o celý řadě věcí týkající se CD projektu, cyberpunku, samozřejmě i Phantom Liberty a došlo tedy i na tu nějakou blízkou budoucnost a vývoj toho pokračování té další hry. Co se týče Phantom Liberty, tak společně tedy Amantangelo s Totilem rozebírali třeba odlišnosti vývoje v porovnání se základní hrou. game director Phantom Liberty uvedl, že vývojáři, ti jednotliví vývojáři dostali víc volnosti, že ten proces kontroly a plnění nějakých úkolů nebyl tak svázaný a tak pečlivě kontrolovaný pedantsky, jako to bylo v případě té základní hry, že prostě když někdo přišel s nějakým nápadem, něco rozpracoval a tak dále, tak samozřejmě ne na úkor nějakých časových plánů, ale že docházelo k takovýmu jako benevolentnějšímu posuzování toho, co v té hře bude nebo jak to bude zpracovaný. A podle Amatangela uh, se to projevilo pozitivně na, uh, na Phantom Liberty a zároveň taky u Phantom Liberty a asi to teda se bude týkat i dalších samozřejmě projektů, které vznikají uh, v této polské společnosti, tak uh, se víc hlídali odpracované hodiny a ačkoliv Nemělo, uh, jak, teda, pardon, ačkoliv mělo docházet k tomu, že některé pracovní týdny se natáhly třeba na 60 pracovních hodin, mm -hmm. takže ale pak vždycky přišel nějaký kratší týden, třeba 30-hodinový, aby to prostě bylo vykompenzovaný, aby tam byl nějaký, uh, nějaký balans. Co se týče dalšího dílu, tak uh, ten vzniká v Bosnu, to víme. Uh, ta lokace byla vybraná pečlivě ze strany CD projektu podle uh, Amatangela proto, aby docházelo alespoň k několikahodinovému uh, vlastně uh, uh, překrytí pracovní doby. V Bostonu a v Evropě, ve Varšavě nebo v těch dalších studiích, aby se tam jako minimálně na dálku mohli ty výváři potkat. Zároveň ale chtěl tým v CD projektu uh, mít to americké studio proto, aby tam byli americkí vývojáři, který prostě přinesou trochu jiný pohled, uh, možná ty reálie zpracují ještě s jiným důrazem na nějaký jiný detaily, ale zároveň zase nemá jako dojít k Amerikanizování té hry, hmm. ale uh, logicky prostě z Polska tam uh, už před nějakou dobou cestoval celý ten core tým který zase má zaručit uh, tu jako evropskost v tom, mm -hmm. jo, takový ty uh, věci, které si prostě za od CD projektu prostě pojíme. Prostě to bude víc americký a pro Evropa, to pořád bude dost evropský, to je jasný, ne? Přesně, uh, Jirka, to je to jeho nová štace, on teďka je mluvčí CD projektu. Uh, každopádně právě, když už se mluvilo o té dvojce, tak to byla ta část, kde teda jako přešli k tomu, a co teda s tím aktuálním Cyberpunkem 2077, uh, protože když vyšlo Phantom Liberty, tak se mělo za to, že už je to vlastně konec, protože už jsme měli dávno venku ten Next Gen page a prostě přišlo, přišel jako velký update v podobě toho, toho DLC, respektive spíš spolu s tím DLC přišel ten velký update, který to ještě jako dočistil, ale v lednu vyšel ten nečekaný update, myslím 2.11, který přinesl tu nadzemku funkční, což jako bylo velký. No 2.12 ještě, a myslím ještě úprava out, pak 2.12 v únoru ještě další update a vlastně je to takový jako nakročený furt, že by mohlo něco přicházet, ale teďka teda uh, Amatangelo říká, že už jsou s tím hotový, konec. Aby hned v zápětí dodal, že jako ale když se objeví něco, co uznáme, že jako není tak riskantní, nebo jde do hry dobře dát, tak to tam asi dáme. Jo, taky říkal, prostě tady spoustu vývojářů, jednotlivců, kteří jako mají furt nějaký nápady a mají furt nějak moc času. Takže když já usoudím, říká, že to nezasáhne do jejich jako práce, kterou mm -hmm. mají na dalším cyberpunku, takže jim jako dovolí něco udělat, pokud to bude stát za to a pokud prostě ta implementace nebude, nebude složitá. Ale uh, jednoduše prostě to uh, překládám tak, že nic řízeného, nic plánovaného, nic velkého už do cyberpunku 2077 nedorazí a tudíž je to možná i pobítka pro některý z vás, kdo čekali na ten lebot. Mm -hmm. že uh, samozřejmě obalenou tou kontroverzí kolem kvality té hry a toho postupního vylepšování, tak teď už to pravděpodobně výrazně lepší nebude. Uh, tím neříkám, že to je špatný, ale jakože už se to nikam dál posouvat nebude, takže teď je možná bod, abyste to zahráli. V budoucnosti zůstaneme. Já tady mám taky trošku toho kyberpunku, ale zase trošičku jinýho. Konečně se dočkáme výváři z týmu na e -Dave Studios oznámili, že povedený remake System šoku dorazí po PC taky na konzole hráči na p 4 ps 5 Xboxu a na Xboxu. Series se dočkají 21. května a dočkají se nejen hry jako takový, ale i nových funkcí a úplně přepracovaného finále. Konec a ta konfrontace se Shodan je rozšířená, autoři lákají ale třeba taky na novou volitelnou hrdinku, ženu, hackerku, Mm. která prostě tam dosud nebyla. Na PlayStation 5 a Xboxu Series hra vyjde krabicově i digitálně, na starších konzolích pak jenom digitální cestou. Na PS5 a Xboxu Series by hra měla běžet v rozlišení 4K a až 60 FPS, navídne taky přepracovaný interface. ovládání bude samozřejmě upravený pro gamepady, někdo by mohl říct, že už na tom PC to hro šlo hrát gamepadem, ale já to třeba hrál tu PC verzi tehdy i za pomoci gamepadu a určitě tam byly minimálně při tom vydání, nebo když jsem to hodnotil, nějaké jako oblasti, který by zasloužili větší péči, takže věřím, že to na té konzoli teďka dostaneme. Autoři jinak poděkovali fanouškům za trpělivost při čekání na tenhle port. Čekalo se opravdu dlouho, původně jsme mysleli, že už tady dávno bude. A v dohlední době navíc dorazí na PC PEČ 1.2 Láká tým a ten by měl samozřejmě tady přinést ty novinky, které budou součástí té chystané konzolové verze. PC verze, jinak připomenu, vyšla loni v květnu. Víci o ní můžete přečíst našem poměrně obsáhlém článku, který stal titulek. Systém šok je skvělý, protože zůstal nemilosrdný. No a pokud se spokojíte, nemáte čas číst nějaké články se řečí čísel, tak by vás mohlo zajímat, že průměrný score z recenzí na Metacriticu se pohybuje u remakeu okolo 80%. Tamtež od hráčů má System Shock score 7,7% a na Steamu pak remake doporučuje úcty od 92% zákazníků. Hmm. Tenhle týden, nebo možná v uplynulých dnech, došlo na oznámení hned několika nových studií, které založili veteráni, kteří odešli z jiných známých společností. A já tady mám jedno z nich. To studio se jmenuje Empty Vessel a založili ho veteráni z Naughty Dogu, Itsoftu nebo Activisionu. Založili ho v Austinu, v Texasu. Jak už jsem říkal, jmenuje se Empty Vessel. Chce se zaměřit na vývoj 3Ačkovej her. Momentálně teda žádná oficiálně hra oznámená není, ale mluví se o tom, že prvním jejich projektem bude nějaká akce z fi akce z dystopické budoucnosti běžící na Unreal Engineu 5C. Víc informací v tuhle chvíli máme o tom studiu jako takovým. Založil ho Uh, Emanuel Palalik, což teď je tedy CEO Empty Vessel, ale dřív pracoval v iSoftware na důmu. Uh, takže to je jakoby, řekněme taková ta nejzářivější jako propojka, říct jako uh, člověk, který prostě stál za Důmem Eternal, teď uh, přichází uh, s novým studiem. Uh, nicméně vzal si sebou z iSoftu uh, uh, Gareta Yanga, který v iSoftu od roku 2013 do roku 2018 figuroval jako generální manažer celého toho studia. On teď bude provozním ředitelem uh, Empty Vessel a známe i další jména. Technický ředitel to bude Wayne Ning, art director, ten přichází z Naughty Dog, Alex Palma, šéf animátorů, taky z Naughty Dogu, Rico Flores. Společně ten tým zakladatelů, řekněme, nebo minimálně těch, kdo stojí u zrodu Empty Vessel, tak společně pracovali na hrách jako Doom, Quake, Call of Duty, Last of Us, Borderlands, Tomb Raider nebo Uncharted. Takže jako velká tříáčková produkce, ta je v portfoliu a měla by zůstat i nadále. Nicméně, celý to představení toho studia je obalený má těma jako slovama o tom, že to studio bude samozřejmě menší ve smyslu počtu zaměstnanců než ty studie, ze kterých oni přichází. Ale to jim nemá brát tu ambici dělat tři hry. Chtějí to dělat líp, efektivněji, chtějí právě třeba i riskovat trochu víc, než riskují velké společnosti, které samozřejmě řídí dalšíma různýma vlivama a jako jedou na tu jistotu a na ten, na ten, finanční výkon, což není špatně, ale oni prostě chtějí přijít s neotřelým způsobem monetizace, s neotřelýma nějakýma nápadama do hratelnosti a jednoduše věcma, který by, by bylo těžký ve velkých společnostech prosadit. Vzhledem k tomu, co mají všichni za sebou, jaký projekty mají ve svém portfoliu, tak se prostě chtějí maximálně soustředovat na ty svoje zkušenosti, které prostě mají, přinést do tohohle z toho vývoje a postavit to tak, aby prostě všichni vývojáři, kteří tam pak budou pracovat, aby prostě neměli ten pocit, že jejich nějaký nápady nebo nějaký vize musí být někde upozaděvaný kvůli tomu, že to není nápad nějakého game directora nebo, nebo někoho, kdo, to, kdo o tom rozhoduje a chtějí zachovat takovou jako domáckou atmosféru minimálně podle toho, co, co píšou na svém webu. V zásadě nic dalšího k tomu není, kromě takového krátkého teaseru, traileru, který jste mohli sledovat během toho mého povídání, a, který teda má jako představovat tak trochu neurčitě to, že se vydávají tím směrem nějakého sci-fi titulu, mm -hmm. jo, ale v zásadě nic dalšího teďka nelze vyčíst a, z toho webu a jediný, co tak prostě budeme to sledovat a ty veselosti si tak jako zapamatujeme právě vzhledem k tomu, jaký lidi to založili a do čeho se chtějí pustit. No další novinka je úplně z úplně stejného soudku a jsem ani nemůžu říct podobný kategorie, protože je to v zásadě to tež velice podobný příběh. známý výváři, veteráni, zakládající nový studio. V tomhle případě za tím zrodem stojí game director hry Star Wars Jedi, i toho prvního, i druhého dílu, Stick Asmussen, který tedy založil nový tým. Ten tým se jmenuje Giant Skull a slibuje vytvořit tříáčkovou singleplayerovou hru zaměřenou na příběh. Má to být akční adventura. Ten tým oficiálně sídlí v Los Angeles, tady má kanceláře, ale na tom vývoji se budou podílet vývojáři z celého světa na dálku. Stig Asmussen opustil studio Respawn Loni, už tehdy se netajil tím, že prostě chce zkusit nějaký nové věci ve světě videoher. Tadle nová hra by měla využívat technologii Unreal Engine 5 od Epic Games, takže samozřejmě jako podobně jako v případě té zprávy. I tady se klade důraz na to, že navzdory tomu, že se jedná o novej začínající tým, tak ten titul má mít jako patřičný produkční kvality. No a samozřejmě na to styk Asmus se nestačil sám, tudíž se k němu připojují další výváři, a to nejen z Respawnu, ale třeba taky ze společnosti Epic Games. Musím říct, i v návaznosti na to, o čem mluvil Zdeněk, po řadě takových jako smutných zpráv, prostě depresivních o propouštění, mm. alespoň tady máme něco jako pozitivního, povzbudivého, že nám taky nejen se věci ruší, ale vznikají nový. Souhlasím. No ale, aby ty pozitivity nebylo příliš, tak já teďka trochu setnu. Bavit se budeme o studiu Starbreeze, nebo společnosti Starbreeze. Samozřejmě v souvislosti s tím velkým výbuchem Payday 3 a tou neblouhou situací, která kvůli tomu ve Starbreeze nastala. Bavím se samozřejmě o tom, že Payday 3 je hra, která teda mimochodem v tuhle chvíli má, má 85 krát méně hráčů než Payday 2 na Steamu. No, a to mi přijde jako zanedbatelné. Porovnáváme je. nominálně asi 32 tisíc proti 350. 350 čem? Jo, 350. No, prostě. Já jsem jenom chtěla, aby to jako. Jsme procítili všichni. Prostě je to je to jako fakt velký problém. Samozřejmě my jsme i mluvili o tom, jak to jako Starbreeze chce napravit a jak se chystají nějaký změny do Payday Trojky. To vlastně nikdy není obsahem téhle zprávy. Uh, jde o to, že padaly hlavy a z StarBrease odchází CEO, teď už tedy CEO není, Tobias Jägren, uh, a neodchází sám, že by rezignoval na tu svoji funkci, ale byl skutečně vyhozen nebo odejít. Mm -hmm. to, to chcete říct takhle trochu eufemisticky, uh, tou uh, dozorčí radou, která prostě uh, dlí nad tím, jak Starbreeze Funguje. Oni jednoduše ve svým, prohlášení, ve svým prohlášení určený investorům taky, zdá se to i trochu jako úlitba těm investorům, tak oni skutečně jako uvádí, že prostě to by asi není momentálně jako tím pravým člověkem, který by byl schopný plnit tu stanovenou strategii Star Breeze a proto tam tedy musí dosadit někoho jiného a nástupce už mají je to jeden z nich, jeden z té rady společnosti, člověk, který pracoval několik let v společnosti Focus, kterou vedl, co by CEO, a je to Jürgen Geldner, který se tedy posouvá na pozici CEO studia Starbreeze a povede tedy tu společnost dál. On sám uvádí, že to bere jako, jako velkou výzvu, ale něco, na co se těší a věří prostě v lepší zítřky, jednoduše. Jürgen Geldner je v branži 40 let, opravdu už je to jako dlouho, mm -hmm. a takže má tu zkušenost a asi teda ta rada i právě vůči těm investorům udělala takovýhle krok, jako který mu věří a důvěřuje, tak uvidíme, jak to, jak to bude, zejména právě v souvislosti s tím, kam se dostane Payday 3, co by ten pořád jakoby nejžhavější projekt, který ta společnost má, ale projekt, který jako teď tak trochu doutná, spíš než hne a který je opravdu jako potřeba nutně vylepšit tak, aby překonal v tom zájmu těch hráčů Payday 2, letitej titul, který sice se dočkal mnoha vylepšení a i dalších, 2013, dalších updateů. 2013, přesně. Takže titul, který jednou dokonce jeho vývoj byl ukončený a pak kvůli těm problémům znova restartovaný a tak dál. Ale prostě tohle je fakt jako obrovský kámen v botě celý Starbreeze a jsem teda fakt zvědavý, zda se mi to podaří vyklepat a pokračovat po cestě dál. No, jak řekl Miloš Kopecký, jako je umění včas přijít, tak je umění včas i odejít. Pojďme na další zprávu, to už bude něco ryze optimistického, podíváme se na remake Resident Evil 2, který můžete si vychutnat jinak, nově a přesto po protože je k dispozici modifikace, o které se samozřejmě mluvilo od samého začátku, od vydání remakeu Resident Evil 2, let's kdo se o leco pokoušel, ale teď se to konečně někomu podařilo dotáhnout do finále a tohle by měl být ten nejlepší způsob, jak si zahrát remake v nový grafice, ale cítit se při tom hraní jako u toho originálu, protože přináší ty klasické fixní kamery a taky ovládání a la tank, takže a, tradiční ovládání. Za tento ten projekt je zodpovědný mod s přezdívkou Alpha Z Omega. Najdete ho na Nexus moc, jmenuje se RE2R Classic a má mimochodem víc než 1700 těch fixních kamer, které bylo potřeba je, do té hry někam umístit, je, tak aby to fungovalo co nejlíp, aby skutečně se to dobře ovládalo, ne aby ty kamery byly jenom tak někde napráskaný. Navíc nejde jenom o vizuální úpravu, nejde jenom o ty kamery, byla řeč o tom ovládání, to je možný si taky lehce doupravit a v návaznosti na to ovládání samozřejmě poladěná střelba, jak má přesně fungovat, jak má fungovat zaměřování, tak aby si nebyl při té hře nějak handicapovaný. Mimochodem, pokud by vám ty kamery nevyhovovaly, sami, o sobě, tak lze do nich i sáhnout, zase si je upravit. Musím říct, vypadá to na docela pěkný projekt. Naší zprávička je trošku kratší, ale týká se takového zajímavého milníku, který si všimnul magazín Gaming on Linux. Týká se toho, že na Steamu v tuhle chvíli už je přes 14 000 her, který lze hrát na Steam Decku budeme-li za takový hry považovat jenom ty, který mají uh, ten příznak verifikováno pro Steam Deck, anebo hratelné na Steam Decku. Samozřejmě uh, ne celý katalog her na Steamu už lidi zval v prošli, aby tomu ten štempl nějaký udělili, takže samozřejmě uh, ta realita je jiná, tohle je uh, takový to, jako, co lze vyfiltrovat prostě z těch výsledků hledání a co lze takhle jako označit bezpečně za tituly, který tam hrát skutečně jde, ale říkám, je jich jako mnohem víc. Pokud vás zajímalo, uh, kolik je to procent do toho katalogu, mm. těch 14 tisíc, tak je to asi 17% z toho celého katalogu, což mi přijde jako docela fajn i vzhledem k tomu, že teda těch her reálně je víc. Momentálně na Steamu je kolem 83 tisíc her, s tím, že ale na Steamu je celkově asi 140 tisíc aplikací, DLCček, hudebních balíčků, videí, lomeno filmů, které se koupit, třeba mm. nějakých nástrojů, takže ne všechno jsou samozřejmě hry. No a pak je nutné taky říct, že přibližně 4 tisíce titulů mají ten příznak, ten, ten, ten tak, že jsou nehratelný, nepodporovaný na Steam deku A to jsou většinou tituly, které prostě třeba ti nabídnou tak malý rozhraní, že nepřečteš vůbec jako ten text, který tam je a kvůli tomu je to třeba nehratelný. Ale pořád je to počítač, pořád ten běží na Linuxu a samozřejmě, jak to říct kulantně, uh... Způsob používání Steam Decku rozhoduje uh, o tom, jaký hry a kolik si jich tam můžete zahrát, jestli to můžu říct takhle. Takže mm -hmm. samozřejmě uh, to číslo prostě není definitivní a navíc a to je taky nutný říct, se chystá uh, nová velká verze Protonu, ty emulační vrstvy, díky které tam ty uh, Windowsové aplikace na Steam OS nebo na tom Linuxu běží. A to je verze 9.0, která už se testuje a která když přijde, tak potenciálně může se otevřít uh, náruč nějakým dalším titulům, který třeba neběžely po té technické stránce nebo té emulační stránce příliš dobře. Tak já mám pro vás teďka takový čtyři moderní trendy, slovíčka a termíny. Sloviska. Lokomotiva, aeroplán, metaverse a Battle Royale. Ty první dvě nijak nesouvisí s mojí novinkou, ale přišly mi tak já jsem podobně Nehodící se, nebo tak něco. <laughs> no, nehodící se, škrtně, ty byly by to první dvě, ty by se nám zjistě nehodily do novinky, <laughs> ale tak trošku narážím na skutečnost, že Battle Royale ani Metaverse už možná není tak v kurzu, ano, nejsou tak starý jako aeroplán nebo lokomotiva, ale víte, ten vývoj se neustále zrychluje. Teďka se chystá novej Battle Royale Metaverse a jmenuje se Open. Pozor, ta hra se jmenuje Open. To je špatný název. Jo, není nejde, jako, že je otevřená. Dát. Je, to prostě fakt, jako nevymysleli to nevymysleli úplně nejde. dobře, ještě kombinace těch slov, když řeknete, že máte věc hru Open a je to Metaverse Battle Royale, tak to jako může znamenat úplně cokoliv, včetně toho, že jste otevřeli nějakou Battle Royale Metaverse hru. Dělají to společnosti Rediver Studios a Walker Labs. Mimochodem i tyhle ty týmy tvoří veteráni, kteří dřív pracovali v Epic Games, DICE, v Microsoftu, Popisujou hru Open, co by tříáčkový titul. Ačko nešetří, nejsou to čtyři, pořád jenom tři. A jeden z důvodů, proč se fanoušci, hráči, média o tento ten projekt zajímají, je, že má nabídnout oficiálně obsah z knihy, filmu Ready Player One, Protože autor té předlohy toho románu je vlastně jako účasten v té společnosti Rediverse Studios. Ostatně ten název už to trošku evokuje. Nebude trošku. to jenom ten Ready Player One, máte nějaký další IPčka, hmm. další značky, aby takový ten jako metaverse efekt se podpořil v, ve videu, který je dostupný jako, krátká upoutávka. Tam se objevuje třeba populární Delorain, ten vůz, který je zpopularizovala filmová série Návrat do budoucnosti. Hmm. Tak dobrá, tak to zní zajímavě, jsem zálej, co z toho bude, jestli to bude jako skutečně ten... Ten, no, jako, jako správně ten, jste si všimli, že v hře to teďka to není. Není, ne, ne, no. ne, to je o tom oznámení, no, takže uvidíme, co z toho bude. Uh, pojďme k Forze Forze Motorsport, uh, k tomu nejnovějšímu dílu samozřejmě. Uh, už pondělí večer, nebo podvečer, proto to nebylo vlastně v novinkovém souhrnu, tak uh, se Forza Motorsport dočkala, řekl bych, docela důležitého updateu, který by měl řešit to, na co si hráči docela stěžovali v případě té základní verze nebo té verze hry až do vydání toho updateu. A to je oprava nebo spíš jako změna systému progrese pro ty jednotlivé vozidla ve smyslu toho, jaký součástky na to vozidlo můžeš koupit, respektive nasadit pomocí těch carpointů. A v té základní verzi nebo před tím updateem to bylo tak, že vlastně ti byly uh, ty jednotlivé součástky postupně odemykaný tím, no. jak si leveloval ten no. tvůj car level. Je to přesně tak. Přesně tak. tak. Ale to se hráčům nelíbilo. Mm -hmm. A proto tedy se výváři ten rozhodli, že to odemknou a tudíž teď u všech aut, už na Car Levelu 1, máte k dispozici úplně všechny ty updaty, odemknutý tak. jsou. Samozřejmě za ně musíte zaplatit těma Car Pointama. Mám má. pocit, že tam je nějaká výjimka snad, ale nevím, úplně všechny. Tak to jsem člověče, tak výjimku jsem neviděl ne, ne, a vycházel ne, ne, jsem tedy z článku přímo okay. jako na stránkách té hry a tam bylo, že jako all car parts in for, for, all cars to to on Car neznačně. Level one, tak jako asi možná, jestli to někdo jako našel třeba, nebo to tam je, tak to jako uh, asi nemůžeme úplně vyloučit, ale uh, prostě pro ty všechny auta by ty součástky měly odemknutý že budou rozhodující jenom ty carpointy, které prostě musíš získat, ale i to se trochu změnilo, protože ty je nemusíš získat jenom ježděním, aby si prostě ty carpointy měl za ty za ty, za ty prostě vítězní závody a samozřejmě za ty věci, které tam provádíš, ale ty můžeš směňovat svoje kredity ty herní kredity, myslím. Ne jako nějakou premiou měnu. Ty herní kredity v poměru 4500 kreditů za 500 carpointů. Uh -huh. A můžeš si ty carpointy vlastně jako kupovat. Takže jako opravdu máte relativně dost rychle šanci si na to vaše auto při zachování té třídy a tak dále prostě nainstalovat v podstatě co chcete velmi rychle. Pořád by mělo platit, že vylevlovat car level na úroveň 50 by mělo trvat zhruba 2 až 3 hodiny času čistého uh -huh. stráveného na trati s tím autem. Jo? Takže to je jako pořád nějakým způsobem Zůstává, ale prostě tohle velké omezení zmizelo. A zatím jsem na to četl jenom pozitivní ohlasy z těch prvních komentářů, které jsme objevili. Nečetl jsem žádnou analýzu, sám jsem Jasně. to neskoušel, takže nevím, ale zdá se, že jako prostě teď jako výváři vyšli hráčům dost vstříc, že to snad ani není rozbitý a jako funguje to tak, tak snad. A jinak samozřejmě ten update, to je jako velký update, jo, který tam dorazil, takže opravuje celou řadu dalších věcí, od prostě klasických bugů až po jako jednotlivý nějaký zajímavosti a detaily. takže třeba, já nevím, trochu vylepšení se dočkal ten editor těch polepů na to auto, byly opravený nějaký drobný chyby na tratích, uh, změnou nebo nějakou úpravou prošla umělá inteligence těch drivatarů, uh, odstraněný byly třeba pády hry v multiplayerovém lobby na PC, uh, už při uh, vlastně detekci uh, nějakých uh, grafických nastavení, který tam je, tak vám to nastaví přesněji, uh, jo, nebo se ukazuje i přesněji vytíž přesnější, vytíž přesnější vytížení uh, videopaměti a spoustu dalších věcí. Ale ten uh, systém té progrese, to je to nejdůležitější, takže pokud to pro vás byl problém a překážka, tak můžete to zkusit s nějakým novým pojetí. Dobrá, pojďme na další novinku, to bude poměrně rychlovka. Podíváme se na Laru Croft a vylepšenou sérii Tomb Raider, takový ty remastery prvního až třetího dílu. Dočkali se ty hry nového updateu, v rámci kterého byly doplněny například někde chybějící HD textury, byly zvýrazněný předměty, jako jsou třeba klíče, aby byly líp viditelné. Taky se napříč platformama řeší třeba padání v některých konkrétních situacích. A jsou tady věci, které jsou jako globální opravou pro celou tu kolekci a týkají se všech těch her jsou tady dílčí opravy, která nemá smysl na tomto místě rozebírat, jakože ve hře jedna nějaká špatná viditelnost nějakých dveří v druhém dílu něco, ale co by mohlo potěšit hráče na konzolích, zdá se podle prvních ohlasů, že by ta hra měla běžet plynulej a že by snad mělo možný být jí provozovat až ve 120 FPS na těch nejvýkonnějších současných systémech. Další zpráva se týká Epic Games a Unreal Engineu 5. Týká se vlastně novýho platebního modelu za Unreal Engine, ale vůbec se to netýká herních vývojářů. Ti můžou zůstat v klidu tím ti můžou Unreal Engine 5 používat bezplatně do té doby, dokud projekt, který na Unreal Engine 5 se postaví, tak neutrží, neříkám, neviděla, neutrží uh, přes milion dolarů. A v momentě, kdy, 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 se to přehoupne přes ten milion dolarů, tak už jsou tam ty, ty thresholdy a samozřejmě nějaké poplatky ve výši 5% a uh, pak ve finále, myslím, i víc trošku, tak náleží tedy Epic Games. Ale to je něco, co jako platí. Co se změnilo a co bude, uh, co bude Epic opravovat od dubnového updateu, od přechodu na verzi 5.4, je uh, placení ze strany společností, který Unreal Engine používají, ale nejsou herníma společnostma, takže nemají na konci ten produkt, který uh, má teda překonat prostě nějakou hranici ve smyslu toho, že by to byla hra a ti teď vlastně z toho byli takový jako vyvázaný, protože jako neměli co vykázat v zásadě, ale to se změní, protože a myslím, že to Epic Games jako říkají správně, prostě z těch lidí, kteří to používají, nebo z, těch společností, prostě jako Epic nic nemá. A aby se třeba i vyhnul kontroverzi a situaci, která se stala u Unity, a to hlásání do světa, my prostě potřebujeme peníze, aby jsme mohli dál ten engine provozovat. Tak teď prostě chtějí tedy přijít s tím, že uh, i ty společnosti neherní budou něco platit. Uh, platí pro ně vlastně podobná hranice, když produkt který vytvoří v Unreal Engine 5 nebo pro něj použijou věci vytvořené v Unreal Engine 5 překoná zase tu hranici v příjmech jednoho milionu dolarů, tak už musí sáhnout ta společnost nebo jednotlivec, to je jedno, prostě jednoduše po licenci. Klasický licenci, kterou zaplatíš za rok. Mhm. A je to licence, vlastně, která je pro jednoho uživatele Unreal Engineu, pro jeden počítač, pro jednu stanici. Takže když v těch společnostech sedí víc těch grafiků, tak každý z nich musí po překonání toho milionu, Mít licenci pro svůj, vlastní, uh, pro svůj vlastní Unreal Engine. Výše toho poplatku je 1850 dolarů ročně. Hmm. To není málo, ale je to profesionální nástroj. Bojíme se pořád o té hranici toho, toho milionu dolarů, takže uh, přijde mi to jako fair po nich něco chtít a nedávat jim to jenom zdarma. Třeba filmařům, který prostě, uh, já nevím, vydají dunu a pak z toho uh, utržejí prostě desítky, stovky milionů dolarů. Další na řadě je Final Fantasy 16 konkrétně PC verze, která už má být v nějakých finálních, posledních stádích optimalizace. A taky jsme se dověděli, že demo a jeho vydání je plánovaný ještě před vydáním té plný verze. To prozradil producent, série Naoki Yoshida v rozhovoru pro Game Informer, ale navzdory tomu, že se tady mluví o nějakých finálních stádích optimalizace, nenechte se mílit, to neznamená, že PC verze už, už je za rohem, spekuluje se, že by mohla být na konci letošního roku nebo třeba klidně začátkem toho příštího roku, protože ten proces může být poměrně dlouhý a komplikovaný. Poslední zpráva celého souhrnu, ta je velice důležitá. mohla být ne... i první zprávou. Mohla být i první zprávou, nakonec jsme se rozhodli, že teda polda o trochu víc. Ale nechali jsme ji aspoň teda nakonec. Microsoft napravil jednu ze svých největších chyb za poslední dvě dekády přibližně. Hra Pentiment v tuhle chvíli, rozpohybovaný obraz doslova od Obsidianu a Joshi Sawyera, tak na Xboxu Series konečně běží ve 120 fps. Konečně, se to, dá konečně se to dá, vůbec hrát. Konečně to lze považovat za jako hrat. Ne, já si dám srandu. Samozřejmě narážím na to, že když Pentiment v rámci prostě vydávání her od Microsoftu na dalších na dalších konzolích na PlayStation 5 C, 120 fps režim měl mm -hmm. a na Xboxu ten režim už rok je deaktivovaný, protože podle Joše Sawyera tam prostě byl nějaký bug, tak teď už ho výváři opravili ten bug a tedy už i na Xboxu ve 120 fps. Nechci to zlehčovat, bavili jsme se tady o tom, že prostě to bylo minimálně po stránce nějakého PR nebo prostě nějaký reputace té hry či Microsoftu, jako takový to prostě bylo zbytečný, to prostě měli opravit, jako nemělo tam vyset rok a měli to prostě opravit a měli ten pak odstranit, zvlášť když tady jako je lehký a opravit to šlo uh, obratem doslova a ano, prostě nepůsobí dobře, když vydáte vlastní hru na uh, cizí konzoli, řekněme, uh, a prostě tam to ve 120 FPS běží na vaší ne, ale už je to opravený, všechno funguje. No, takže už z toho multiplatformního vydávání mají výhodu i hráči na Xboxu. Konečně. Teď jako už, takovou zprostředku. aby to říct. Tak to vlastně je. Vlastně, vlastně díky tomu, tomu tlaku, vydání na ten PlayStation jasně, je to jako i lepší na přesně, Xboxu. Přesně, přesně. Jako, sice tam bylo trochu nějakého, jako, jako, jak to říct, uh, diletantství ze strany Obsidianu Microsoftu, ale to se tím tlakem vyřešilo a tak to je. Každopádně uh, update, tady dorazil, tak neopravuje teda jenom tyhle věci, nebo těch 120 FPS, ale pozor, pozor, na Switchi ta hra má novou ikonku, člověče. Normálně prostě András Mahler, hlavní ano, na hry, tam je teďka vyobrazený. Takže hmm. to je jedno. A ještě lepší, na PlayStation 5 se už platinová trofej. <laughs> nemenuje platinová trofej. <laughs> Možná tak jmenovala. Prostě se jmenovala platinová trofej. Aha. Tak teď už se tak nemenuje. Dobře, no, tak, tak vidíte prostě od každého trochu strašili v tomto soubornu. Fak spoustu českých her. Hned dva tenisy různý prostě. Z nich krásný. jeden zase s českou stopou významnou prostě oznámení, takovýhle odlehčený správný humor jsme vám navídli, seznámili jsme vás s nějakýma zi. moderníma termínama, jako aeroplán nebo metaverse a to všechno se dovíte nejen ve středu, ale i v pátek v pondělí na Vortexu v novinkovém souhrnu. Na který se Jirka strašně moc těší. Vidíte, jak to prostě už dokončí, jsem si to trochu smutné ale zároveň prostě pořád to tam je. Mějte se hezky. Čau.